Terko, dneska 6 gólů v síti Německa, tak byla ta střelecká efektivita největší rozdíl proti včerejšku s Finkami? Jo, tak myslím si, že to bylo o něco lepší, ale pořád nám tam chybí jakoby ten důraz do brány, chceme se to moc nahrávat a nejsme takový jako nekompromisní, no, když jdeme do té střely. Ale jako určitě to bylo o něco lepší, jak s těma Finkama, ale samozřejmě zase rozdílný zápas. Snad se tohle jsou zápasy, při kterým bychom si to měli hlavně vyzkoušet, takže 6 gólů dobrých a mohlo tam padnout i víc tak. Přestože jsi kritická, tak vypadalo to od začátku do konce, že to utkání máte pevně v rukou, tak cítíš se to podobně na tom ledě? Jo, tak to si myslím, že asi jo. Jako já si myslím, že jsme Němky přehrávali, ale myslím si, že pořád ta koncovka a takový ten drive do té brány tam nám pořád jakoby chybí, no. Ale tak hlavně, že jsme vyhráli. Ty jsi tam měla 3 asistence dneska, z toho 2 úplně do prázdné brány pro Kláru Himmlerovou, tak můžu popsat ty situace, jak vznikly a jak jsi tam našla těmi pěknými asistencemi ty góly do prázdna? Jo, tak jedno se nám povedlo sehrát signál z Bully, kde jsem to vlastně dávala. Dostala jsem to od beka křižnou a dávala jsem to před bránu do prázdný Himmle a druhá byla, že jsem si to vzala vlastně za bránou puk a tak nějak se mi povedlo projet celý hřiště a pak jsem to dala backendem před bránu, kde to krásně dojížděla, tuším, křižák. A takže jo, to je super, ale pořád tam chybí ty střely. Zítra vás čeká poslední zápas se Švédkami, tak co od nich čekat? V čem bude třeba zápas s nimi jiný než ty uplynulé? Jo, tak já si myslím, že to bude asi fyzičtější zápas o něco. Švédsko si myslím, že je o něco lepší soupeř jak Německo, tak uvidíme, budeme se na to muset připravit. A doufejme, že nám to tam třeba zítra napadá.